Ještě před začátkem videa bych vám chtěl lidi říct, že jsou momentálně letní slevy na mém e-shopu s merchem. Slevy jsou hlavně na zboží, který už nikdy v životě nebudeme naskladňovat, jako jsou například tyhle ty moje černý trika a tyhle ty maky černý trika. Takže pokud máš zájem o jedno z těch dvou triček, tak určitě neváhej a radši to běž rychle objednat, protože za chvilku už nebudou dostání a už se nikdy objednávat nebudou. Slevy jsou jinak i na jiné věci, než jenom na tyhle ty dvě trička, takže určitě se běž kouknout, na co všechno sleva tam momentálně je. Odkaz najdeš samozřejmě dole v popisku videjka. No, ale teď už si užij videjko. Čus, já jsem Šuvenejka a dneska naše videjko zase z Minecraftu, zase z dalších zombíků s Martinem. Ahoj. A dneska tady Martin Monté teda se snaží pozabíjet všechny ty zombíky, co tady jsou teďko před tím cirkusem. A no, Martin se před chvíličkou radoval, že zabil konečně jednoho. To auto je takový méně výkonný, teda bych se přiznal. Asi tak. Nevadí, nicméně, Martine, jedeme do nukleární elektrárny, pojď. Už ano, tam... tady, když se kouknu na mapu, no, jo, tak... stačí rovně, podle mě, a možná ještě předtím bychom si mohli dát menší spršku u fontány, co tak koukám. Oh. Ta je právě hned jakoby po pravý straně za chviličku, a jen koukám, že před náma je něco zeleného. To je nějaký slime tady všude rozmetaný. Okej, teda fontána, zatím to zamčený, co? Asi jo, graveyard, no, marzombies. Tak je to hřbitov? O, hele, nevadí, uvidíme, když tak potom to pořešíme, nejdřív teďko jdeme do té nukleární elektrárny, abychom teda zjistili, co se tady sakra teda stalo. Nicméně lidi, pokud se vám bavili, jako líbí, už hoďte like, když to jde 1000 likeů, bude to fakt super. A doufám, že tahle ten part této mapy bude stejně dobrý, jako byl i ten předchozí. Takže jsme teda v duku. O, oh, kámo, hle, otoč se. Vidíš ho? Jo, jo, jo. S těma opicema tady. Počkej, máme oba dva, ty opice nebo ne? Ano, máme oba dva. Kde je ta moje? Jo, tady, vlastně mi spadnula vedle mě, dobrý. Super, říkal, kde je ta moje. OK, a už tady máme vidět náš quest. Co vlastně máme udělat? Než tam vstoupíme, počkej chvilku. Defeat a scientist and take his zap pack. Jo, to jsou, to jsou ty speciální zbraně, že jo? Asi. Jak jsme právě o tom tam předtím mluvili. Takže jestli chceš, tak tam vlezem do toho a jdem ho teda zabít toho scientista. OK, počkej, F1. A to je krásně vidět. Dobře, asi podle mě budeme muset tady zapínat nějaký ty switche. Vypadá to na to. Možná nejdřív, nejdřív to asi vypnout a potom teprve jít do něj nebo něco takového. Asi tak. Že má kolem sebe takovýhle pole, ty kráso. Tak jak bude vypadat? Co? OK, tak to bych teda reálně nečekal, že bude takovejhle, jakože... Víš co? Jedu na B, je tu tady, ahoj. Kolik má rukou? 4 ruce? Dobrý, mám to. Jdem po něm. Počkej, sekačka na trávu. pozor, on se teleportuje. Kruháje, počkej. Ty kráso, co to je? Jako nechci nic říkat, ale mi to přijde celkem docela už tohle to trošičku hard, jo, už jako. Jo, už má zase. Jo, jdu to vypnout, Trošičku mi to teda přijde hard, jo, jako abych se přiznal. Ale jako jsme v pohodě. Na casual úrovni. Přesně tak, jako. Jo, já tam jdu, já to dám? Ne, tak nedám, počkej, tady dám grill, dobrý. Tak a dám tady pitcher. Tak, bude to po něm střílet, doufám. Pojď do něj. Ty krás, musí se furt takhle portovat. Jako fakt je docela silný. Dělej aspoň tu polovinu, ať má. Ne, sakra, zase generátory, tak já jdu tady do tohohle, jo? Dobrý, jeden. Jo, jeden. Ještě jeden, ještě poslední. Jo, počkej, abych vlastně mohl dávat granáty do něho. Jakoby ano, hele, dal jsem si tady loot drop, jo, by the way. Já bych možná po něm mohl vyhodit... počkej, jo, Martine, jestli chceš luk. Na, tady vem si luk. Mě z toho padl. A házím tady, no tak nebudu ještě házet pitcher, až za chviličku, nebo já už tady dám oba dva ty pitchery. Tady si vezmu steak hezky, děkuji, tak vypnu a ještě poslední, jdu to vypnout.
Onem, dobrý. Máme to. Ještě jeden poslední u tebe a... Máme to. Super. Hele, házím ty granáty po něm. Nebo ty testovací lahvičky. Tomu ubírá jak hovado. Umři! Máme to! Yes! Počkej, co se teďko děje? Jak to vyjíždí nahoru? Ah. Co tady je, sakra? Jak ty papičky furt neustále dělají ty zvuky, ne? Můžete se brát, počkej. Počkej, co ti možná něco napsalo? Ne. Jo. You can pick up the zap pack. It will shoot lightning bolts and enemies. Ale kde je ten zap pack? Taky nevím, kde by měl být, ale měl by být asi tady. Počkej, ne, mi napadlo, no to tady není, já jsem si myslel, jestli to třeba nemáme právě zapojit, jo, do té elektřiny, ale nic. Tak to je divný. Tak možná, že musíme, jako... Tak počkej, tak pojedeme zpátky do hauzu, jestli to tam nebude. To je možný, že by mohlo být, no, v hauzu. Ale je jako zvláštní, že prostě se nám to tady instantně jako neukázalo, jako mělo by to tady podle mě být, jo. Mělo by, no. Celkem je taková, taková jako škoda, že se to tam jako neukázalo. Počkej, ne, počkej na mě. Dobrý, můžeš. Pojď, jedem. Jeď, dej začít jet. Vlastně rovně, no. Počkej, když půjdeš se mnou. Neříkej mi, že to je minový pole. Ne, není. Dobrý. Kam jsme se to dostali, ty kráso? Ty jsme ještě nebyli. Uvidíme kam jako já si myslím, že jedeme správně zatím, jo, ale... Tady mám tu mapu. Já aspoň dám teda tu zlatou věc právě do toho, ne? Do té sochy. Přesně tak. Šup, vezmi si... Jo, je to tady. Grill, je to tam, jo? Otevři si, tak... Jo, takhle! Počkej. Ta noha tam, ne? To je cool. OK. Říkejte mi Ghostbuster. You have equipped zap pack. It will now shoot close enemies automatically. Takže, počkej, spawn truck? Jo, takhle. Já myslím, jako, že bude jako nákladák ještě, takže my si můžeme takhle automaticky spavnout prostě ty auta, takže můžeme vlastně oba dva teďko jezdit v autech. Asi tak. OK, takže Town Hall se nám už konečně odemknul, což je super. A v tom případě teda půjdeme asi na ten Town Hall. Vidím to tak, no. Já si teda taky vezmu auto. O, ta garáž, kámo, vás mi fakt otevřela garáž. O, nice. To je fakt top, ty. Fakt myslím, že s touhletou mapou si úplně delikatesně vyhráli ty lidi. Ne, asi. Jak to střílí automaticky, ne? To je cool, jak to prostě střílí za tebe. Takže jako máš to, nic řešit. Máš to daleko jednodušší, že jo? OK, ale tak zajedem teda do toho Town Hallu. Je to ještě rovně, OK. A pak už jenom doprava. A tam teda zabijeme teda toho našeho starostu podělanýho. Hele, no počkej, je to starosta nebo prezident? Starosta, mayor, jako to je jako starosta, že jo? Že jako starosta Quimby, tak taky jako je to mayor, že jo? Vypadá to jako Bílý dům? No vypadá, no, ale já si myslím, že to bude podle mě starosta, ale no nevím, no, jako je to pochybný. Tady typu... To by tam byl prezident, že jo? No ale vypadá to jako Bílý dům, no. No vypadá, no. Okej, okay, no, tak... takhle to můžeme přímo projet. Že má to nějaká babička, nebo co to sakra, to je pasák možná. Zombifikovaný pasák. Ono to tady po mně hodilo svoji hlavu. Co? Bože můj, ok, já si už asi vylezu asi do toho Bílýho domu, jak říkáš. Pane starosto. Bože. Tak jdem dovnitř. Oh, kam, co to má za laser? Tajná služba. Ne, asi. Bože, kde je ten, jak říká Martin, kámo. Co to ne. Je? Ježiši Krist. Titanic. Přesně tak, Titanic, akorát v zombie stylu. Kámo, tady jsou... Ne, Beatles. Beatles! To ne. Ježíš, tak to je kravina tohleto. Tak jo, defeat the mayor and obtain the ultimate weapon. Jdem na to. Kámo, to je on. Oh! Oh!
OK, tak to jsem nečekal, tak jdem po něm. Aspoň... Takovej flip! Počkej, hele, dej tady tyhle ty, jo, dej to k němu. O, co? OK, přinuť ho, ať neustále v tom chodí. Ale teda nepřijde mi, že by mu to teda extra nějak ubíralo. 50 kilo, gratulujeme, jo, díky, kámo. Ty kráso, vyskoč. No tak ne, kámo, já mám úplně málo hápek, jako vado. Dobrý. Dej si barbecue. Dal jsem si barbecue omáčku. No nám. Jako, nechci nic říkat, ale ubíráme mu teda extra málo. Strašně málo mu ubíráme. A já mám jenom kamení, by the way. Jo, stanul jsem ho, hele. Aspoň, že ho můžem stanout teda takhle. Však jeho kamením ho staneme na pohodu. Ty kráso. Počkej, já jdu pozabíjet nejdřív ty tady ty sekuritáky, jak mají ty lasery, ty kráso, tak ty jsou hodně silný, teda ti řeknu. Z nich taky dostaneš nějaký věci, takže díky bohu za to. OK. Můžu dělat barbecue, jestli chceš. Oh, pozor! V pohodě. Co se? Oh, kam šel do portálu? Cože? Taky dobrý? Ty vopici, ne? Vopice, jak tady furt dostanou po něm. No já si prostě. Pitcher? Další, hele, mám tady loot, jo, tak schválně. Co získáme z lootu? On si zavolal zase posilu, sakra. Okej, okay. Kámo, tenisová raketa! O což je tenisová raketa, je právě vylepšená, právě jakože zbraň. Taky mi přijde, že to bude trošku vzácnější. Jo, je to prostě vylepšená zbraň, teďko jsem se na to koukal, má to o jeden damage navíc. Co? Takže mám tenisovou raketu, nice. No tak počkej, tak já se vezmu ten, co je tady. Pozor, vyskoč. Dobrý, dal jsem to. Tak, další pitcher, šup. Ne, to je grill boha. Nevadí, grill se hodí. No tak já mu tady hodím pitcher, no. Jo, ještě sekačka na trávu. Kamení, pojď, naházíme na něj kamení. A můžeme pokračovat dál, už má skoro polovinu. Tajná služba. OK, nice, další grill. Andrej, seš to ty? To je debil. Martire. A pozor. Vyskoč. Dobrý. Mám zkušenosti z Party Games. Oh, pozor. Kasena. Ježiši, ne. On si volá nějaký z... helikoptéru. Vrtulník. Co se děje? Tak to je mega hustý, kávo. Co tam přiveze? Co to je? Počkejte, že on chce zdrhnout. Jo! Jasně, takže musíme střílet do těch chainů. Ne, musíme udělat starostu, aby vystřelil do svých vlastních chainů. Takže pojď sem, kámo, já jsem přímo na tom místě taky, no. Střílej po něm. Buď na tom místě. Já taky čekám. Buď přesně na tom místě. Hele, možná po mě vystřelí. Jo, nice. Vystřelil po mně. Baráda. To je pepega. Ještě potřebuju tady jeden. Já to jdu tady. Já mám 100 kilů, kámo. Dělej, tak vystřel po mně. Jo, mám to. Já tady čekám. Už jenom ty. Co je to, by mě fakt jako nenapadlo, že prostě zombík bude chtít. Tá, dobrý. Ukáž, počkej, zase máme tady nějaký to. Boom. Oh! Tak tohle bych nečekal. OK, nice. Počkej, když bychom úplně komplet porazili? Jo. To jako, to jsem čekal teda jako, že bude jako daleko těžší tohleto, jo? A proč máme, počkej, share your victory using the defeated the mayor on social media. Yes! Takže to je konec mapy, a počkej, k čemu je ta raketa? Počkej, Martine. Oh! Tak to je cool. Počkej, jdem to vyzkoušet. A máme motorky. Kde? Někde by tady měly být motorky. Počkej, to chci vidět, jestli máme motorky. Kde je to?
You have acquired motorbikes, you can find jo, them. Jo, place, jo jasně, prostě že je můžeš jednoduše najít po mapě, ty motorky. Počkej, tak to chci jenom vidět. Ježiši Maria! Co? Tady je ta slavná fotka z toho z... Já nevím, jak se tomu přesně nadává. Ukaž to, počkej. Já se vlastně nemůžu aportnout na Martina, tady jsou cheaty vypnutý. Ukaž to, co to tam máš. Tady z toho mrakodrapu. Z Ježíš Empire State. A jo. To je kravina. Ale je zajímavé, jak to takhle prostě předělali, jako ty fotky a všechno možný. Tak, vystřel to, dobrý. Někdo vyhrál. Právě, jo. OK, a motorka. Ale motorka. Pojď, můžu k tobě? Zkus to. Jo! Yes! Kámo, tak to je cool. A čuž i jak jakoby, ona se fakt se jako otáčí, jako že by to byla fakt jako reálně, že jako tak. Zatáčíš. Ty gráso, tak to je hodně cool. Martine, jeď. Jedem. To je fakt cool tohle. No, lidi, já myslím, že teď můžeme teda na 100% dneska už ukončit, protože dodělali jsme jakoby celou mapu, vlastně vodem, kde jsme úplně to kompletně všechno. Musím říct, že tohle se mi fakt líbilo. To byl fakt mega. Prostě tak. Tady máš prostě raketu, ne, kterou můžeš poslat po tom zombíkovi a vás se ještě k tobě vrátí. To je top. Prostě tak. Hele, další dva dropy ještě můžem dát. Sekačky! Kolik toho máš, boha. Pičry! Nice. Dobrý, takže teď hodně ukončíme, doufám, že vám rychle líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme zase někdy příště u nějaký zase takovýhle mapy, protože to bylo fakt cool. Tak jo, mějte se a zatím čus. Ahoj.